Tak asi jako každý výrobce i firma HK Dřestav potřebuje zpětnou vazbu. A zpětná vazba v případě takovéhoto výsledku, kterého jsme dosáhli v vaší anketě, je velice příjemná. A jsme rádi, že jsme byli schopni s našimi zákazníky, kterých bylo hodně, a tím pádem i ta zpětná vazba má svou hodnotu, dosáhnout této hodnoty. Můžeme-li se nazvat kvalitní firmou, můžeme-li to dokázat, že jsme kvalitní firma, tak je to přesně to, co dnes naši zákazníci potřebují a chtějí slyšet.